Těch formálnějších věcí, ale nejsem moc na to mluvení.
přihlásila. Já děkuju. Já tady mám víc věcí, mám tady plný ruce, jo, ale já tomu musím říct hodně a krátce, aby to jako nevyklo. Ale já bych chtěl jenom říct vlastně, co to znamená Elpida, nebo co to je Elpida. Elpida je obecně prospěšná společnost, která už 10 let dělá nejrůznější projekty pro to, aby se seniori, starší lidi stali samozřejmě o sebevědomou a respektive hodnou součástí společnosti. Mohlo to samo, ty projekty jsou třeba kulturní centrum Elpida, na Praze 4, Linka důvěry pro seniory, časopis Vital Plus, a takže tohle je úžasná kampaň, která se jmenuje Mluvíme o stáří a kterou už jedeme od roku 2010, Václave. Jdeme od roku 2010. Já bych chtěl vlastně poděkovat všem partnerům, kteří se podíleli na tom, že dneska tady můžu držet ruce to CDčko. To je, já si tady přečtu, je to nadace Telefonika, nadační fond Avast, nadace OKD, ty to podpořili, aby to vzniklo. A takový stručný příběh, jak vlastně jsme k tomu všemu dostali. My jsme v roce 2010 udělali takovou kampaň pro pozitivní vnímání stáří ve společnosti. A Vašek byl jednou z tváří té kampaně. A to je jasný, že jo. A potom jsme přemýšleli vlastně, jak tomu dát další vlastně nápol. Dali jsme dohromady sbor, který tady vidíte, úžasný lidský. Absolutní amatérní dobrovolnice. A oni nikdy předtím, většina z nich nikdy předtím nestála na pódiu a nikdy předtím nespívala, akor anglicky. A my jsme z Please the Trees loni odjeli nějaký klubový koncerty, odjeli jsme velký letní festivaly, United Islands, Ostravu a tak dále. Ono to skvěle zafungovalo, prostě najednou jsme zjistili, že prostě, že to není jenom fráze, že to prostě, že to spojení těch generací prostě funguje. Ty už to máš hodně natlakovaný. Tak já bych vám chtěl jenom všem poděkovat, chtěl bych vám říct, že když si budete chtít koupit tohle to CDčko, to jsou písničky, které prostě tady zazněly s holkama dohromady, je k dispozici tam venku, stojí 99 korun a když si ho koupíte, tak podpoříte provoz Linky seniorů, což je služba, která pomáhá lidem, kteří se kolikrát nemají na koho obrátit, kteří jsou sami a řeší problémy, které se třeba ani nedokáže představit. Já před... Mě nevolej, ale na to jsou tam jako odborníci. Já teda, než to ještě pustíme, tak ti chci dát Vašku tohoto medvídka. To není teda ode mě, ale dávej ti to holky a zkazuj, že tě miluju. Vím, kdo je zvukař, máme práci, on za to pl. A pak mu ušetřím práci, že jo, a nebudu prostě to dělat tak, jak se to nemá dělat. Takže, mimo pódium samozřejmě. Díky všem, že jste přišli, vidíte si to. Ahoj.